já vás vítám u prvního videa a tohle je review na Lagunu Blue Monster Exchange. Má blonděté vlasy a mezi tím má modré melírky a má ty vlasy takový kudrnatý, jako ovčí vlnka. Na ušnice má takový růžový, je to chobotnice. Make-up má modrý a rty má světle růžový. Tady má černou růži. Má takovýhle šaty s puntíky. A tady má takovýhle dvě sukínky. Puntikatou a proužkovanou. A má takovouhle černou blůzičku. Její boty jsou světle černé nebo takový šedý. A má tady růžovou růži. A nemá podpatek, má to jenom takovýhle. A má takovýhle ploutvičky jako každá laguna. To byla panenka. Deníček. Tady to je česky o mně. Deníčky český jsou jinačí než ty, co mají třeba v Anglii. Pak mi byla takováhle vlasová ozdoba. A takováhle taška ve tvaru lastury. A ještě pás černý. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Dávajte lajky, komentujte, odebírejte na mém novém kanále. A pokud chcete nějaký review na jednu z mých panenek, tak napište dolů. Já se s vámi zatím loučím a ahoj!